Práce na tomhle parku je dlouhá, pracovalo se na tom od roku 2014. Ten park byl vybydlený, dá se říct. Jo. Nebyly tady úplně kvalitní mobiliářové prvky, cesty byly nevyhovující, zároveň dětské hřiště už taky nevyhovovalo, všechny ty herní prvky byly dožilý, proto radnice požádala projektanta, aby vymyslel nějaký koncept. Měli jsme několik setkání s občany, kteří o to měli zájem a z pléna přišlo určitě několik námětů, které byly zakomponované. Byl požadavek, aby děcka měli kde jezdit na drobných kolech, na odrážedlech. Ten park, který tady je a už je dlouhodobě používaný, bude hodně klidový. Měl by být jinak bezpečný a klidový, proto je tady rozšířeno veřejné osvětlení. A protože se kvůli i těm cestám se museli některé stromy, a které byly nebezpečné a nemocné, se museli skácet. Radnice vlastně sama sobě předepsala náhradní výsadbu. Jenom teď v téhle době to sázet nejde, protože ještě není správný období. Druhá etapa vlastně to zahrnuje. Regenerací trávníků, trávníkových ploch, budou tady dosazeny stromy, které kvetou. Kosterní dřeviny, které budou nahrazovat postupně tady ty stromy, co zde jsou. A bude zde v tom trávníku, v tom parkovém trávníku, bude hodně cibulovin a kytek, které vlastně budou připomínat všechny ty zemřelí a pohřbení, které zde jsou. Konec té náhradní výsadby je pravděpodobně v roce 2020.